Takže dámy a pánové, já bych vás pozdravit. Já jsem Jiří Slavšepan a jsem starosta městské části Brno-Líše. Po mé pravici sedí první místostarosta pan Jeniští, po mé levici místostarosta pan Sedláček. Dále jsou zde přístup zástupci městské policie, je a to pan kolega Menší. Dále zástupce policie České republiky a to pan Měníčka. Je to ten muž nalevo, který nemá paní pohodu, ale standardně nosí při nikomu zbytku. Takže, chtěl bych hodně úvod říct, proč se vlastně potkáváme. Systémem potkávání a veřejný debat je to, aby jsme zjistili, co vás stíží, co vás trápí a zároveň představit projekty, které my na lokalitě chceme realizovat a chceme také znát, vědět, zda vás to projekt nejenom zaujíme, ale jestli o ně vůbec stojíte. Dlouhodobým problémem na komplexu celého sídliště je parkování, které se snažíme aktivně řešit. Z posledních průzkumů je naprosto zřejmé, že na Líši, konkrétně sídliště Líše, chybí 7,5 tisíce parkovacích míst, což je zhruba 50%. Jedno parkovací místo vychází kolem 30 tisíc, ale k tomu se všem dostaneme, takže bychom rádi toto řešili. Smyslem těchto debat je také to, vám poskytnu odpovědi, proto je zde přítomen pan novinář, pan Pavel Mokrý, který zapisuje nám na vrhu, zdravý monitor. A výstupy, které jsou, je proč novinář? Novinář je proto, aby to byla jistá garance toho, že otázky, které zde padnou, na které nejsme schopni hned odpovědět, nebo nemáme dostatečné podklady, aby nezapadly. Takže veškeré dotazy, které padnou z publika, budou v podstatě zpracovány, tak jak vidíte teď na stránkách, protože 20. února jsme diskutovali s lidmi z Malákové ulice, kde se dělá také parkoviště, pak jsme se bavili o fyzických hřištích, jak se budou rozvíjet další. S tím, že padly dotazy, otázky, na které jsme potom postupně odpovídali. Tyto dotazy zpracoval právě tehdy přítomný pan novinář a neměli jsme tedy možnost se z toho nějakým způsobem vylhat. Pokud bychom se o tom pokusili dál, tak na konci této debaty najdete audiovizuální záznam, který jasně může prokázat, co bylo řečeno, jak to bylo řečeno, proč to bylo řečeno. Dále pod debatu, a v tom bude pokračovat, budou samozřejmě projekty, které se debaty týkaly nebo se týkají právě aktuálního dění v této části sídliště. To jsme se dostali k výstupu, aby jsme si řekli, proč vlastně veřejné debaty v tomto rozsahu děláme. To, co bychom vám rádi představili, je v podstatě je několik projektů, které se dotýkají parkování a už na tom pracuje, protože jistě správné okno. Bude to jak samozřejmě řešení parkování při politice Hodníkova, protože to je dostatečný prostor, tak v přední části policie Hodníkova, tak politiky Hodníkova. S tím, že parkoviště politiky si dokázali, nebo představí vám už nyní, tohle je projekt, který je aktuální a který bude realizován. Já si podám ještě elektronické ukazovátko, aby tam přiblížil konkrétní situace. Tak. Co se týká povědání podíky zde, v současné chvíli bychom rádi realizovali takzvané, oni to tady říkají úředníci, horní místo podíky Horníkova, kde by mělo vzniknout 44 parkovacích míst a měli by v podstatě v lokalitě nabídnout komfort bydlení, což se týká především toho, že se pokládáme, že návštěvníci toto parkoviště využívají především přes den, co obyvatelé toho sídliště v odpoledních večerních hodinách. V tomto místě by mělo vzniknout 44 parkovacích míst. To je jeden projekt. Tento projekt vychází z projektu, který byl zpracován již v roce 2010, který řeší kompletně parkování a vstupní řešení u politiky Horníkova. Tady toto kompletní řešení ovšem představuje možnosti městské části a představuje částku větší než 16 milionů.
Proto jsme tady museli tyto jednotlivé kroky rozdělit po částech, jak se říká per partes, a v tuto chvíli vidíme to po první horní jízdu. Dále jsme rádi pokračovali v řešení tady tohoto spodního parkoviště. A finální produkt této záležitosti má být propojený podpojníků hodníkova, kde je v tuto chvíli jenom pochodní chodník a následně vyvedený ze sídliště. Nezajíždil by se do sídliště, komunikace se rozšířila, byla by sobou směrně a řešil by to v podstatě problém parkování budovy, která je poměrně hodně naštěvovaná. No, určitě se zeptáte, proč řešíme tuto záležitost. Je to poměrně prosté. Budu se říct, zhruba minulý rok, nebo na počátku tohoto roku, nicméně my jsme na projektu pracovali podstatně díl, nám byla předána petice, která probíhala na politice Vrtíkové, kde více jak 682 občanů podepsalo tuto petici s přejí řešení této palčivé otázky v rámci parkování politiky. Nyní bych vám ukázal druhé parkoviště, které řešíme v přední nebo v části Horníkovy 8, 10 a 12, což nemohu teď najít, ale ještě odrážu. Omlouvám se, že to někdo potrvá, protože zapomněli vám z autobu, takže to mi se omlouvá. Nicméně bavíme se o části více hodníků 80 a 12, kde vznikne další 19 parkovacích míst, která vám teď otevřu, představím. Nevím, zda je to patrné, musím se to tedy zvětšit. Tak, vezmu si zase ukazovátko, pomůžu vám se orientací. Tak, ještě to zvětšíme, aby to bylo patrné. Tak, vjezd na ulici Horníkova, ulice Podruhová i zde. Zde je Horníkova 2, zde je Horníkova 8. V podstatě odsud jsou řešeny parkování ulice Horníkova kolem Městání. Zde je zelený pruh, v tomto zeleném pruhu je kabelka vysoké napětí, který bude přeložen a vznikne zde nových 19 parkovacích míst. Tohle jsou projekty parkování, které řešíme, nebo se snažíme po svém sídlišti řešit tento problém. Nicméně nákladem zhruba 7,5 milionů se nám podaří do konce roku 2014 vyřešit zhruba 500 parkovacích míst. Víc se v tu chvíli nejmění možnostech a hlavně především finančních možnostech v městské části. Další zásadní toho je parkování. Postupně představím ty projekty, pak se budeme bavit. Budeme se postupně vypořádávat naše dotazy. Dotazy, problém je, nebo to není problém, to, co bych rád ještě představil, je věc, která se dotkne jistě obyvatel politiky Horníkova. A je to konkrétně to, že městská část je nucena poměrně aktuálně hledat řešení pro nedostatek míst v mateřské škole. Proto jsme se rozhodli jít cestou, která je efektivní a je to jedno z mála řešení, které si může městská část dovolit, a to je adaptace pro školský prostor na mateřskou školu. V tuto chvíli evidujeme, nebo je zhruba 150, nedostatek, který nedokážeme pokrýt, je zhruba 150 míst na mateřských školkách. Na základní škole Horníkova měli jsme 4 třídy po 24 dětech, to znamená 96 míst v mateřských školkách. Tohle je vlastně šetří situace, mateřská škola vznikne v této lokalitě a de facto by měla ne plně, ale změnit situaci kolem míst v mateřských školkách. Konkrétní projekt, nevím,
Určitě ho můžeme otevřít, nevím, zda vám něco napoví. Je to vlastně konkrétní řešení ve škole nebo v této budově, kde vidíte projekt ve studiu požární technické řešení, 4 třídy, které poskytnou tenhle prostor. Je nám jasné, že i tato situace může mít vliv na to, nebo na evakuaci místa, které my řešíme. Tohle byl přednedávnem pan inženýr Miroslav Doležal, který sedí je nepřítomen, takže si myslím, že jsme pořád bych ho zodpověděl. My jsme samozřejmě toto museli aktuálně řešit a řešení, které je pro nás přijatelné a které ještě mohu otočit, tak když se zase orientujete, je v tom, že základní škola Horníkova disponuje ve svém areálu několika konkrétně 14 parkovacími místy, to je zde. A zároveň v této lokalitě je tam disponuje hřiště, je to oplocení, musíme označovat, tam by došlo k zatravení centra. Tak, je o to, že předpokládám, že když nebudu z ulice Horníkova, tak jsem čestnát, že budu přijíždět s dětmi v ranních hodinách autobus automobily. Kapacita autobuské školy 96 dětí, předpokládám, že zhruba polovina by mohla být vyvážena. Toto je to předpoklad, toto rozvrství do doby, kdy se děti mají před rádem autobuské školy, které je 6 hodin do 8. Z toho si můžeme vypočítat, jak by to mohlo fungovat. Jiné řešení než nabídnout v podstatě parkování pro tyto rodiče v areálu školy nevidím, protože předpokládám, že Horníkova bude ucpaná. Zároveň bych nerad, aby rodiče využívali nebo komplikovali situaci na tom horním parkovišti, které je zde, takže to, co vlastně budou mít, budou mít vyhrazené parkování tady, aby se tady počili, vykládali děti, nakládali, objížděli a nezabírali prostor. Této lokality. Tak, tohle jsou v podstatě tři ze čtyř věcí, které bych vám představil. Poslední věcí, kterou bych vám rád ukázal v projektu, je výsadba izolační zeleně. Pomůžu vám opět jednoduše s orientací, jak vidíte. Víme samozřejmě, že v okolí Horníkova došlo nedávno druhé v roce 2090 v zástavbě v tom okraji, že bylo vykáceno 370 borovic. V této chvíli bude vysazeno nově, respektive 100 stromů vysadila firma Kvary, Horníkova, vysadila to ve své lokalitě. Město Brno ve spolupráci s městskou částí dosáhlo na evropské peníze a podpořilo projekt tzv. Izolační zeleně, která ve vaší lokalitě přinese zhruba dalších 123 stromů, a to konkrétně zase ulice Horníkova, Potruhova, tady je hřiště, takže první dvě řady stromů jsou zde. Další stromy pokračují podél celé kompletní komunikace Novolišnické, Jedovické a Jedovické. A pak dále, kde to v sítě technická infrastruktura umožňovala, dále pokračují po ulici Novolišnické, a to zde. Tady ta výstavba už nebude tak masivní, tam se bavíme o nějakých 8 stromech, na druhé straně budou se zmít 4 stromy. Nicméně tady podle té Novolišnické bude celkem vysazeno 103 stromů. Mělo by to pomoci zkvalitnit životní prostředí, a to především to, aby pevné částice, hluk a další věci neobtěžovaly jak vás obyvatele ulice Horníkova, tak samozřejmě přilehlou školu. Věřím, že určitě jsou zde takoví, kteří nejvíce chodí do školu. Tohle jsou projekty, které by měly být realizovány v letošním roce na ulici Horníkova. Určitě věřím, že každý, kdo mě poslouchal, tak si mohl udělat nějaké názory
mohl si říct, jaké má dotazy, případně co by ho dále zajímalo v této lokalitě řešit. Já jsem si dovolil tedy představit tuto část, která se jmenuje parkování, a ještě to si opakuji. 44 parkovacích míst na ulici Připolitnice Hledníkova, 19 parkovacích míst na ulici Hledníkova. To je to, co v podstatě chceme budovat. Dále vysadá 123 stromů z evropských peněz. Ty, co vysazuje firma Kvalita, náhradní výstavba v hodnotě 1 milion s 5letou následnou údržbou, to v podstatě neřešíme, to je výkon státní správy. Tohle jsou projekty, které v této chvíli realizujeme, a zároveň tady dochází ještě k revitalizaci Politiky Hledníkova, což by si jistě všimli, kde došlo k výměně všech oken, bude v letošním roce projekt pokračovat zateplení, opravou pláště, a v podstatě chceme nabídnout kvalitní moderní zdravotnické zařízení. Tohle jsou projekty, které v další lokalitě jistě ovlivní chod této lokality, můžou se dotknout vašeho nejenom životního prostředí, ale i životního stylu. A já bych rád, aby ten dopad byl co nejmenší, a proto bych byl rád, kdybyste nám buď řekli svoje připomínky nebo svoje dotazy, ať už k jednotlivým projektům podle potřeby budu se vracet. Zároveň po té původní otázce nebo po začátcích bych chtěl poprosit, že pokud máte dotazy, které se budou týkat bezpečnosti, tak jak pan Míčka ze státní policie, tak pan Míčík ze městské policie jsou zde vyslání do 7 hodin, do 7 hodin musí oba dva odcházet. To jenom na úvod. Takže já se zeptám, kdo by měl první dotaz? Nebojte se, zeptejte se, já to prosím. Já vidím teda to nové první radnice, že konečně chce něco začít řešit. Já vidím jako vlastně na hodinu radnici vlastně dlouho, už asi na 30 let. Vlastně bohužel musím oznámit, že radnice na hodinu ulici neudělala zatím vůbec nic. No. Nebylo pochopitelně ničemu uvedení. Za tu dobu se tam postavila poliklinika, postavila škola, parkování řešilo nebylo, takže teď jako vlastně doporučuju se tam podívat teda jako vlastně kolem 8 hodiny, tam jsou totální manéry. Tam v podstatě není možné vůbec se točit, jako nemluvím o životu, prostředí a tak dále. Teď se dokonce k té nové výstavby, která tam byla, nikdy jsme proti tomu bojovali, teda jako bohužel dopadlo, jak to dopadlo. Tam jako mělo být původně teda jako stání, asi 110 jako 110 stání. Skončilo to takhle, že v podstatě jich tam, teď jsem se dělal na kolověcí, jich tam asi 93, jich tam dovolí. My jsme to zeženo úplně počítali a bohužel tam bylo 91. Je to ještě takhle, že v podstatě otázka zní, byli jsme podívali všichni v celém okolí, že vlastně se připustilo, jak je to možné, že se to schvalovalo s takovým nízkým počtem parkovišť, když územní plán bylo něco jiného. Nechci být do široka, ale ono, když se prosadil ten stavební inspektor, když se obešlo teda řádné stavební řešení, ale je tam jako takový zákon říká, že by to mělo odpovídat teda jako vlastně normálně schválenému územnímu rozhodnutí, což jako není. Další věc je tam, která komplikuje, můžu pořád parkování to, že kde budou parkovat návštěvy. Protože každý prostě to parkoviště, které tam je, tak je logicky číslové. Že by někdo nějaká návštěva zastavila někde jinde, nesmysl. Jo? Další věc, škola. Škola, která jako vlastně vytvořil se tam soukromé gymnázie. To jsou děcka, které jako prostě už mají řidičáky, jo? Když to se jmenuje, tak opět tyto nachodí žáci, jo, pochopitelně tam parkují, jo, udělají opět místa. Učitel, jo, nebo jsou tam různé akce. Ta škola vůbec nepamatovala, nebo prostě jim to úplně jedno, na parkovací místa, jo. Ten a všechno tam je, můžu říct, že snad ta Hladníková ulice, tam 28, 30, 32, to je snad nejhorší bydlení, které je vlastně, díky tomu, že vlastně zatím to nebylo nikde řešeno. To je zatím první část. Ano, máš naprosto pravdu, těch parkovacích
setkání, jak tam byli, já znám jenom bohlečně rozhodnutí, nepočítal jsem, že předpokládal jsem, že mohli to zkoulovat takového projektu. Věkový stání je 93, ale tam jsou stání ještě garáží, těch objektů, a těch, jestli se nemluvíme, 38? 39 má vnitřní parkování, takže celkem je tam 142 parkovacích míst na 135 bytových jednotek. Samozřejmě zákon známe, že pokud je v zásadě to velmi jednoduché, byty do 100 metrů mají jedno parkovací místo, byty na 100 metrů mají tři parkovací místa. Velmi zjednodušeně je to tak. Takže je tam 142 parkovacích míst, které investor doložil. Tak, to je první věc, soukromé gymnázium parkování. Rozumím tomu problému, ale nevím, jak to řešit. Možná skutečně pomůže postupné rozšíření těch kapacit na uprostředníky Horníkova, kde by to mělo skutečně ve finále představovat nějakých 120 nebo 120 míst. A ten režim se sladí, ale pokud mě tam student dojede, tak je to veřejné parkoviště, můžeme ho trestat jenom v tom případě, že zaparkuje v rozporu se silničním zákonem, můžeme po dohodě s vámi, můžeme klidně udělat to čistý zájem, vytvořit to parkování, já do toho nedat chci jít, protože pokud nejsem schopen uspokojit více jak 50, přesně, nebudu schopen nabídnout místo 47% řidičů na ulici Horníkova, tak vyhrazme parkování, aby každý z vás musel se pořídit kartu, která by měla nějakou administraci, považuji v podstatě za na to, jak vám zvýší šanci, že to je poměrně drahý čas, kdy ty náklady kolem té karty se pohybují zhruba o 400 Kč. Ale to může být samozřejmě v rámci ulice Horníkova bez řešení, v rámci parkoviště u polikliniky rozhodně ne, a to musí zůstat veřejné. A to právě proto, že služby, které nabízí polikliniku, zapadají do širokého okolí. Co se týká učitelů, tak máme to vidět i tady na tom, učitelé mají možnost parkovat v areálu školy. Nevím, jestli učí. Rozumím, nevím, jestli učí, ale každopádně škola je otevřená, jí tam můžou najet, takže když třeba já jedu na hodinu, tak parkuji do školského věku. Takže to je takové parkování, a skutečně jedině to budování těch parkovišť může přispět k tomu, aby jsme tady se zdobili nějaké té zátěže těch gymnázia a učitelé by měli parkovat v areálu školy. Tam prostě prostor je. To je odpověď, kterou jsem schopen teď dát. Samozřejmě můžu se na to podívat ještě víc dopodrobná, určitě se na to podívám a všednější odpověď napíšu samozřejmě na to. Tak já jenom bych ještě tady se rozsobit, že to připomínu, protože tam původně bylo být teda jako vlastně nová je celkem. Já když jsem mluvil o těch parkovištích, tak jsem mluvil o těch dotří. Tam skutečně bylo teda jako vlastně míst, 105 míst nevěnkových, ale dohromady bylo 1160. Ale to bude jako fakt, že tam jako teď nemluvím o těch vnitřních. Takže skutečně tam bylo být asi 105 těch míst, jako je tam 91 to nepočítá. To je malý, aby jsme se dopočítali na jejich číslo. Já jenom ještě chci podotknout tomu, co bylo řečeno možná, protože jste všichni z ulice Horníkova tak kauzovali stavby těchto bytových domů a všichni zasáhli. Já jenom chci říct a zopakovat jednu jedinou věc. Skutečně tady místní samospráva to měla pramálo možnost toto ovlivnit. Já jsem zde ani v té době nebyl, ale to není podstatné. Skutečně stavební zákon, tak jak byl zmíněn nebo novelizován v roce 2006, zavedl funkci autorizovaného inženýra, inspektora, který v podstatě nahrazuje jeho rozhodnutí, nahrazuje kompletně rozhodnutí stavebního úřadu. Stejný případ v republice, co nemusíme chodit daleko na republice, se stal samozřejmě Vybavujících s Bavouzem. Nyní došlo zase k úpravě a byla, řekněme, nějakým způsobem potlačena pravomoc autorizovaného inženýra. Nicméně, určitě víte, že ty přeskumy, které byly jako u Bavouzu, tak u kauzy Horníkova nebo bytových domů Horníkova, tak všechny dopady tak, že za prvé není opravdu prostředek a za druhé, řekne soudy, za prvé není opravdu prostředek a za druhé je to souladu zákona. To soudy bohužel nemůžou řešit z toho, že to není souladu se zdravým rozumem, že něco nefunguje a bohužel já bych jenom si to chtěl říct pro to, aby jsme v této debatě
skutečnou platností, že stavět bude. Tak, tam se jsou nějaké další věci, které vás právě prosím. Zmínil se zdravě, já tady bývám tak jako pán, od 81. roku na Hominíkovi 4 a díval se tady poslouchám, jak se tady věce počítají parkovací místa, tady tady 16 milionů, 7,5 milionů, když jsem se dosud ještě nastěhoval jako jeden z prvních Hominíkovi 4, tak byli za, jak bych teďka podlouhoval, změněn dolů na hlubanu postavit parkoviště, velký dolů stavit parkoviště, kde pak mohli přistát vyskáče, dopadlo to tak, že na barákem teďka máme na parkovišti postavit kasino, pak je tam oplacený parkoviště, kde se vybírají peníze, pak je tam stanice KPD, auto opravná jámy, mluví jsou pak je tam další parkoviště, kde se vybírají peníze, mají se ty parkoviště budovali a teď prostě z parkoviště se rozpadají, není teda kdo také má zvázku věku a teď se tady vám dám to. Takže to se mi vůbec není. A mám to odpovědět na srdci, že jsme tady mohli sedět na srdci. Určitě můžeme sedět. Srdci, tak můžeme si dát individuální zkusku. Tak pojďme na to. Napadáte první je kasino. Tohle to si postavila soukromá firma, myslím si, nebo pokud se pamatuju, tak to bylo ještě v roce 2000, starostou tehdy byl Jiří Bogdán. Bohužel nedokážu říct, já jsem v politice a první ještě roce 2010. A následující firma Hortí, firma Sasta, postavena opět před roce 2000. Oplocení parkoviště. Tak, tohle je velice zajímavý, protože my jsme podobnou situaci řešili teď na ulici Mohákové, kde skutečně jsou parkoviště oplocené. A dospěli jsme k tomu, bylo to většinové přání, že smlouva je nepovězená, s nájemníkem se ukončí tento smluvní vztah a parkoviště bude opět veřejné. Tyhle ty smlouvy jsme klikli v roku 2002, takže opět je to 8 let před vstupem do aktivní politiky. Ale nebrání se tomu, takže jsme tyto smlouvy vypověděli. To, co se tam vybírá za nájem, samozřejmě na to přijdeme. Nicméně na druhou stranu si myslím, že pokud je taková vůle, tak to vypůjme. Situace kolem parkoviště Janice Podruhu, konkrétně tohoto, je trošku jiná. Určitě víte, že Janice Podruhova byla přelegovaná, přemalovaná a že je možnost po celé délce parkovat podle této ulice. Problém je, že z nějakého důvodu, řekněme psychologického, nikdo nechce parkovat příliš daleko od toho, kde bydlí, případně tam není. Takže zatímco tady je to naprosto patrné, od ulice Elkova domů, kde jsou ty podelné baráky, pokračuje to níže, tak tam ty ostatné plochy jsou kompletně obsazené, tak na ulici, nebo mezi zastávkami Elkova a Hodníkova, to znamená to parkoviště, o kterém také jste mluvil, nebo tyhle ty plochy parkovací zůstávají volné, absolutně volné. Takže nevím, možná se mýlím, ale selský rozum mi napovídá, že tam asi občané parkovat nebudou. A v případě toho, že je tam nezájem, tak vidím spíš, preferuji to, aby toto parkoviště sloužilo, nebo bylo pronajato a sloužilo účelu, který slouží. Pokud je bude taková vůle, že se bude zrušit, já se tomu nebráním. Nicméně předpokládám, že z Hodníkové zde budete parkovat. Chystám veřejnou debatu na ulici Elkovu, sám jsem z ulice Elkové. Bude-li tedy zájem z ulice Elkové tohle zrušit, bude-li ujištění, že se tam bude parkovat, nemám největší problém tuto smlouvu vypovědět, tedy rada městské části, já to tam navrhnu. Bude-li rada souhlasit, tak tuto smlouvu vypovíme a bude to volné parkování. Co se týká Autounger, přiznám se, že ani nevím, kdy byla tato stavba kolokovaná, možná může tam plus minus. Takže opět konec roku 2000 skutečně, když tyto stavby byly realizovány, tehdy se to mělo řešit. Teď bohužel, když už je vše skolokováno, neexistují nástroje, kterými jsme mohli tuto napravit. Rozumím, já se rozčinu stejně jako vy, já ten nástroj nemám. Tak. Mě zavádějí tohle to, že nikdo nechci to jednoduché celé se může, když byla sametová revoluce, slibovali se hory holí, a teď kdykoliv tady na radici shodáče, že tady konkrétně si třeba s mama, já jsem tady několikrát byl na radici, když jsem na pořád policii, si na nic nejsou zákony, posílali vás na městskou policii, v městské policii vás posílali na bytový dědictvo, vítáte pořád dovolá, opravdu se nevíte, kolik nám se děje, kolik lidí má zájem, protože jsou tady lidi zmepucený,
tak jak říkáte, za to věn, že by tomu mohli za to ti třeba, nikdo za nic nemůže nic se vědět, neděje nic se vědět, a nikoho nic nezajímá. Tak já bych třeba jednou věc, když jste dělali na Novákové, to tady bylo přes 70 lidí, ale to není, že bych chtěl umenčit váš zájem. Ale přesně to, co říkáte, je to, co i mě štve na politice a politicích. Proto je tady ten písemný zápis, kde jasně jsou ty odpovědi formulované, protože k tomu se vracíme neustále dokolo, že radnice to slíbila, že nikdy bylo něco řečeno. Proto i dnes je pořizován audiovizuální záznam, který najdete ať už na portálech vyšší nebo kdekoliv jinde, aby ta zpětná vazba tady byla. Aby skutečně ty politici, já jsem připraven přímo zodpovědnost za své rozhodnutí a chci, aby to bylo jasné a zřejmé a díky tomu vznikají tyto záznamy, které na tom webu zůstanou, takže se může vytisknout, že v tu chvíli existuje písemná podoba a já se svým závazkem nebojím. Pokud něco slíbím, tak se to mám promyslet a dodržet. Takže proto vlastně tohle debata je, proto jsou ty záznamy, aby jsme se k tomu nějakým způsobem dostali. Samozřejmě já nejsem samospásný, je spoustu věcí, které řešit nedokážu, ale ty, které řeknu, že bych rád řešil nebo řeším, tak vlastně se o to pokusím a tímhle vlastně chci mít zpětnou vazbu a chci mít tu reakci pro vás, že skutečně to není jenom o to, že se tady potkáme, něco se slíbí, něco zmizí. Ne, tak to není. Je to přesně naopak. A ještě možná. K tomu já jste říkal, že parkovat tam nebo tam. Znám lidi z města, kteří vězdí a užijí po celý daně, jsou vůbec rádi, že někde zaparkují, bývají v centru města, hodinu jezdí po městě, než někde to auto uvízne. A tady prostě někdo, že si auto užijí po městu přímo pod oknama, tak jak když jsme se nastěhovali, byli parkoviště na Hladníkovi 246, to parkoviště sloužilo jenom, když někdo přijede, odnosí si věci, odjede, dozadu zapadá, aby tam byl volný prostor pro hasiče a tak dál. A teď teda, jak vy zmiňujete, je pravda, že spousta lidí tam nehodlá parkovat, takže to chce být pod oknama, tak aby jste jim teda radnice vyhověli, tak poseká radníky, co je tam, tak ho zrušte a můžou stavit, můžou parkovat přímo pod oknama. Mně tady to připadá úplně teda zmatení. Proč se rozšiřovala celá silnice, jak zmiňujete, parkovací místa se teda by rozšiřovala se silnice, kolik to stálo, milionů, když kousek vedle toho, Já se tomu nechci úplně vrátit, nemám s tím problém. Jestli tady bude tento názor převládat, já jsem pro to, aby byla demokracie, já udělám referendum. Na té ulici skutečně udělám anketu, jak jsem přesně. Ať skutečně lidé, kteří tam měli, řeknou ne, my tam nechceme parkovací místa, nebo naopak řeknou ano, my tady chceme parkovací místa. Protože to je přece princip subjektu lidí a když většina bude chtít toto, tak by to mělo být. Pokud to většina nebude chtít, tak já se nebráním toto řešení. Ale já právě proto třeba ty dělám, abych ten názor slyšel. Pokud skutečně většina obyvatel Horníkova řekne ne, skutečně my nechceme tady, aby se to zahustilo, může to tak být. Ale to, co se ptáte, to druhé, pokud někdo zaparkuje v nesouladu s zákonem, s nějakým zákonem, není nic jednoduššího, než zavolat městskou policii, zavolat státní policii, oni to řešit musí, přijedou, ale samozřejmě dostanou pokutu úplně všichni. Co jste potom udělal? Co jste potom udělal?
dobře, děkuji, já to rozumím. Tak se to povolilo a potom jsem od doktorky Pavlovy, která byla když byla četaný panem doktorem, po roce dostal dopis iniciální jmenovaní IT, data narození a řízení se zastavuje, protože prošla doba český a protokol ročení, čili zůstalo to ležet na výřadě a takhle, jsem dopadl s tím. Pak jsem byl taky jednou na Novovi, zase kriminální služba a tak dále, jako svědek, byl jsem ochotný, že Žedovičky paní Kofiču, že ji vyhrožoval, že ji zašíne a dopadlo to stejně. Tady ty problémy, já nevím, o jakých letech se bavíme, každopádně, pokud... Počkejte, prosím, teď mám slovo já, mluvím se dostatečně dlouho, já myslím, že ta debata není o vašich problémech, myslím, že se ho dá vyjádřit stručně. To nejsou o moje problémy. Já jsem se staral kontinuitní, snažil jsem se jim pomoct. Dobře, problém je v tom, že pokud máte konkrétní případ pro nečinnosti policie, řešte to na policii, já vám úplně pomůžu. Já vám garantuju, že žádné hlášení o parkování se nikdy sem nikdo nehlásil, jaký je stav parkování, to prostě městská policie nemá potřebu. Pokud někdo parkuje nesouhladu, musí to řešit pokutu. Pokud mi říkáte, co říkáte, samozřejmě ostatně, já doporučuji jedno. V současné době už je technika nakolik vyspělá, že skutečně máte mobily, nafilmujte to, protože důkazní břemeno je na vás. Jestli vy jediný budete tvrdit, že se stalo a pět vaníků nebo výtržníků, nebo jak nazveme, to jedno, bude tvrdit, že tak nebylo, tak v podstatě ta tíha důkazní je vždycky na vás jako na ohřivateli. To znamená, že je potřeba tohoto mít zdokumentováno. Nestačí tvrzení, protože to bude to tvrzení proti tvrzení. Rozumíte? Rozumím to vašemu rozhodření, ale tedy, kdyby to nebylo nestalo, Po celou tu dobu jste tam byl, pane? Ano.
městské policie. To je totiž dost podstatný rozdíl. Posledová se na státní policii a viděl jste auto městské policie, tak my sice spolu komunikujeme, ale ne až na, na takové úrovni. Ano, to je... Jo? To jsou zde vaši policie. Pokud jste tam celou tu dobu byl, nevím, proč, z jakého důvodu jste to nebudoval. V pořádku, já to beru jako podnět, takže na... Ale já jsem to znamená určitě. A ten čísel to znamená... Prověřit si to a toto vozidlo samozřejmě si dáme nápravu, pokud je situace taková, jako říkáte. A teď ta druhá? A teď ta druhá otázka z Pízní. Jak je řešeno, ta parkování měst ze spodu na moci hodiva na nejnižší čísle. Jsou tam přidány teda parkovací místa, to jsou vlastně. Ale jak je to potom, že to teda z bezpečnosti, když by tam měla ještě hasiče, takže by tam taxi nepojde. Po případě, že na to pak počet se zajet, protože jsme byli auto, tak musí stát ten hlavní silnici, musí počkat už všichni video a pak můžeme na to počet zajet. Předpokládám, že se ptáte na to na ilegální parkování. To znamená, pokud jdu třeba parkem po této straně chodníku, tak to není pro vězné. Je to tak? Jako vždycky to může tam jde, ale ta ulice je dlouhá, nebo to má 400 metrů, řekněme. Pokud vidím auto, které je v Rovníkové 32, tak musím dostat na vás na stanici počkat, že mám tam jedou a pak teda tam můžu zajet. Rozumím. Je to opět parkování v spolu se zákonem. To víme, jak není. To jsou oficiální parkovací místa. To jsou oficiální parkovací místa. Není možné, prosím, pane Kus, jsou to oficiální parkovací místa. Obranné vstání na ulici Horníkové na protější straně, než co si teď ukazujeme, je proti zákonu, protože my v každém směru jízdy musíte nechat pro ten průjezd vozidel 3,5 metru. To je ne, 3 metru. Takže jestli je tam ulice slepá, takže je to tam na zpátky, to znamená 6 metrů, to je celá šířka komunikace a nelze. Takže pokud skutečně to já to vnímám jako problém, jak to na to hoduje, tak zase. Ale říkám, na městská policie přijde a dá pokutu všem po celé délce, je to parkování na spodu vyhláškou. Já rozumím tomu, co říkáte. My jsme dokonce se snažili vyjednat to, aby ty každé samostatné vězdy vchody, aby právě byly nějakým způsobem označeny. Jenomže to nám nepojde přes dopravní inspektora, což je součást policie České republiky, protože oni nám řeknou, proč. A nemá někdo parkovat. Jestli tam někdo parkuje, tak první, co má to udělat, je zavolat policii, aby to řešilo. Prosím. Prosím vás, já bych vám tam chtěl říct jednu věc. To je úplně stejná situace, jako je situace u polikliniky Vyčíní, jestli tam jezdíte. Prosím vás, my, městská policie, jsme tam každý den. Někdy i dvakrát denně. Všichni víte, že tam je ta příjezdová komunikace, která ústí potom té polikliniky. A poliklinika tam zřídila parkoviště, vybudovala tam, které má to závodu, je to zpoplatněno, první půlhodina je zdarma, další půlhodina je za 5 korun. Přesto tam denně stojí zhruba 25 až 30 vozidel. Neumíte si představit, jakým čelíme tlaku od managementu té polikliniky, od hasičů, od dopravního podniku. A ta situace je pořád špatná, každý den. Jo? Neustále tam jezdíme, říkám jednou, dvakrát denně a situace se nelepší. Já se obávám, že ta situace blížší by nebyla jiná. Jo? Takže ta situace, kterou vy popisujete o té nepověznosti, takových ulic je tady nic opravdu. Jo? Já vím, že, já už jsem to říkal posledně na minulé debatě, jo? Jedna věc je dodržování zákona, ale pak tady máme ještě i tu druhou věc, kdy nechci říct, že budeme to parkování tolerovat, ale určitě mi dáte za pravdu, že třeba co se týče těch večerních hodin, od té 10. hodiny do raní, ta, já tomu říkám, ta společenská nebezpečnost tady toho parkování není tak závažná, jak třeba přes ten den. Jo, ale já vám nemůžu říct, že oni neporuší zákon, oni ho poruší. Jo, ale to je právě o tom, že my nějakým způsobem tady musíme, nechci říct, tolerovat tu situaci, ale ta situace tady prostě je, ta nevznikla ze dne na den, ta tady vznikla prostě za nějaký uplynulý čas a mně se prostě líbí, že
že tady zastupitelé včera s panem starostou, že se snaží nějak řešit. Jo? Ale já zaznamenám, že prostě k tomu postupu dochází. Jo? Takže musíme to takto chápat. Jo? Jakmile vy zjistíte nějaký přestupek na ulici, to není problém. Vy, když mě zavoláte na tu linku 156, já musím přijít, já přijedu. A já to vyřeším. Jo? Ale zpětujte svědom, jestli je to bezpodmínečně pohraženo. Jo? Tak aby nám se to vydělal. Ještě jednu věc, když mi to zdůraznit, nemám slovo pamětník, je v podstatě určený pro areál Líšeň. To znamená, že je to policista, který by vám měl stát nejblíž, co se týká městské policie. Na jednotlivých stránkách městské policie určitě, když je nějaký problém, kontaktujte ho, když napište, ideální napsat, protože samozřejmě policisté chodí také do terénu, takže ideální mailem, ale případně to je nezbytné hodní, tak 156 a on to musí řešit, nebo případně je vyslaná autorizovaná hlídka. To já denodenně řeším spoustu těch mailů, to není žádný problém. Najděte se mě na webových stránkách, moje jméno, je tam fotografie, tam kontakt, napište mě, já denodenně odpovídám spoustě lidí zvlíčně, jo, řeším ty problémy i s parkováním, i s ostatními přestupkama, není to problém. Já bych vás potom požádal, kdybyste šel za mnou vedle a promluvili bychom se o tom problému, který jste říkali, jo, já se na to hned, ne zítra, ale to zítří, když se vám to říkal. Tak jsem
samozřejmě ne. To, co zrovnáme, je to, že se domluvíme tady s kalcitem, to znamená tady s lomem, my tam dáme prostě tak 200-300 kg kameny, nějaké lani, aby tam prostě nešlo projet, aby to prostě nemělo pro ně smysl. Teď se nahoře ty květináče uklidili a to možná k tomu zavdává, aby se neuklidili proto, aby se projížděl, ale kvůli tomu, aby se prostě to razy jim udržoval. Prostě to běl, takže to je prostě... Tenhle ten problém nicméně my jsme tohle debatu samozřejmě připravovali, jsme se v té okolitě byli podívali, řešili jsme tady problémy, tohle jsme se taky už samozřejmě všimli, takže tam to řešení bude v tom, že se tam dají ty těžké kameny, aby tam prostě to projíždění nemohlo, nebo aby ten řidič tam prostě nemohl projet, protože já už neměl jinak ten lidem to zabránil, já to můžu za velkou bezohlednost. No, říkám, to je obrovská bezohlednost, jo, ale to je to, řekne, že chce řešit parkování a jedna z možností, jak to řešit, je to tento způsob.
tak já nevím, že bych měl, ale mám pocit, že mám i povinnost zastávat tento názor. Abyste se nezasekli na to, ale já jsem tam za posledního rok
v tom místě, kde opravdu vyjde, jenom já jsem tam byl a čistě náhodou dvou těžkých nehod. Dobrá, jo, to opravdu, jako jo. Pamatuju si na to, jak je dneska. Schodcem to nebylo, ale opravdu tam, když je nehoda, tak je opravdu velmi, velmi vážná. Nemám vám slovo, jenom dobrým odpověď. Aby jsme se tedy bavili o tom, že my něco nechceme, my něco chceme. Pan Kus si vysloužil úkol, napíše dopravní inspektorát policie ČR a zkusí vyjednat přechod. Tuto odpověď potom vyvěsíme. Ne? Bude potřeba projekt. Několikrát už jsme toto řešili, tam je problém v tom, že tam je odlučení na ulici na Uličinsko, to znamená, že tady je tam křižovatka, od křižovatky to nedalí do 50 metrů nesmí být žádný přechod, zvlášť přes Šiškorovou komunikaci, kde kraje nepatří ani městu, my máme nájmu. To je jedna věc. Druhá věc je, že přechod se dělá pouze tam, kde prostě lidi můžou přejít, ale ta komunikace někam pokračuje. Tam není na protější straně nikde žádný chodník. To znamená, je to přechod nikam. Plávka, paní. Plávka. Takže to je další věc a problém biologického a biologického místa. Tam je vlastně jenom komunikace, která je opravdu výjezdem proti křižovatce. V tom stylu prostě nelze žádný přechod udělat. Udělal se přechod nahoře u velké kajdovky, které tam je dřízené, tam snížená je rychlost a tam se dalo pěšky projít někam do toho areálu, netuším, ale navíc se pohybujeme už na území katastrálním Žízenic a nejvyšší. Tak, jenom poslední věc, vidím dva pány přihlášené. Chci se jenom zeptat, je ještě nějaký dotaz na pány policisty z městské policie nebo policie ČR? Máte, prosím, máte i pane Rožel na dotaz? Ne. Tak prosím, vemte, pak bych poprosil to výhodu. Ale určitě to probereme a určitě to prověříme, řekněme,
minimálně konzultací s dopravními experty, příkladně právě s policií České republiky, s dopravním inspektorem. Tohle tam určitě bude. Pokud nám řeknou, že situace je tak vážná, že by se tam vyplatilo udělat nějaké opatření, tak můžeme si to vydávat, můžeme dávat peníze do projektu, ale dávat nějaké peníze do projektu, když by se nerealizovalo, považuji to dohozené peníze. Takže píšu si teď důvodně a samozřejmě dám vám zase odpovědí na tuhle na stránky radnice. Takže já jsem vám jen poděkoval panu Nejčíkovi, panu Nejčíkovi, že jste účastní této debaty. Přeji pěkný den a letím teď na stranu. Děkuji. A píšete na mail, tak, prosím. Já mám první paní pana Kuse, ten sám byl jistě zastupil asi dopravní městské části. Ano, mám vlastně referent, je referent dopravy. Mám otázku, že my jsme pálí teda jako a jak vás všechno tam zemí, ta hodnotná nové domy. Jak jsem říkal, tam bylo schváleno teda jako vzhledu rozhodnutí 105 míst jako vlastně stání venku. Investor vidí, že teď v kolaboraci je tam 93, nebo že je to napočítá 91, celý jistě ten investor musel požádat o snížení parkovacích míst na stále. Celou vždycky potom by se k tomu měla vyjádřit jako městská část dopravy. Tam se pane Kuse, vy jste odsouhlasili to snížení před tou kolaboraci? Žádnému snížení nedošlo. Došlo. Já vám to zrovna pochopitelně neumím říct, já vám řekl ještě jednu věc, ještě ten, když si ho zeptal Žáček, dokonce on tam mají teda pořád ještě v tom, a já mám ještě v podstatě doklady ještě k tomu zemu rozhodu, které bylo právě pak. Mám. Já mi vám říct, to mám. Mě to musel dobře, no, jenom bych, abychom se k tomu vrátili, mohu to vypadat trošku opravněně, ale úřad městské části mají státní správu a samosprávu. Včele samozprávy jsem já, státní správa podle zákon a tajemní kruhy. Je to takový trošku kočkopes, ale je to už obsaženo v našem zákoně. Takže pokud se tady někdo na dopravu, tak já nemůžu přijít a říct panu Kusovi, bude to tak a tak, co se týká třeba stavebního zákona, on postupuje v rámci dikce státní správy, je to skutečně jako velmi zvláštní věc. A nepodléhá v této pravomoci mě, podléhá tajemnici, která není volená, ale která je jmenovaná, a je to poměrně taková složitost. Takže pan Kus, jeho činnost spočívá zhruba v 90% státní správy a 10% samosprávy. Bohužel toho jsem si nevymyslel, tohle je fakt. Pojďme tedy dál, máte. Můžeme tedy se posunout, protože bezpečnost jsme nějak vyčerpali, můžeme se posunout k bydlení, co by vás zajímalo kolem bydlení na ulici. Tak jo, počkejte,
tomu rozumím. Tak, první věc. Petice, která byla na poště, tak v podstatě pochází z dílny sociální demokracie. Já jsem sociální demokratický starosta. Tato petice pochází z členské základny sociální demokratů. Tuto petici jsme sepsali, bude předána na zastupitelstvo města Brna s tím, že pokračují jednání. My jsme jednali na zastupitelstvo z 29 zastupitelstv ve městě Brně, které jako jediné na prosincové zasedání napsalo a schválilo usnesení jednomyslně, že odmítá tyto změny, protože nejsou promyšlené dopady, a to především opravní obslužnost pošty. V tuto chvíli samozřejmě vedené na jednání vedle především můj druhý místostarosta pan Sedláček, jednal jak s politiky, kteří jsou představitelé dopravního podniku, tak s panem Havrákem, tak s panem Kocianem. A v tuto chvíli, tak jak to je přislíbeno, já doufám, pevně věřím, že to není pouze jenom hudný manévr, tak by měla být pošta obsluhovaná linkou 82. Předpoklad je o prázdninách. Z června by to mělo obsluhovat linka 82. Skutečně v městských částí, kde zastupitelstvo to schválilo, nebo jiné kromě nás, petici napsali zhruba 3 Krlice, Píše, teďka se bouří Bystec. Myslím si, že jsme to udělali poměrně velký a dobrý kus práce. A teď záleží skutečně na kompetentních lidech, kteří o tom rozhodují. Chápu tu složitost té situace, že chápu, že skutečně, a i když je to 400 metrů, tak ta docházková vzdálenost poště je hodně a že prostě nejde jenom o poštu, jde i o školku, jde i o stacionáře Hebra. Tyhle ty argumenty všechny jsme přednesli a v podstatě máme příslip. Doufám, že to není jenom příslip, ale že to skutečně plánujeme, že chcou proměnit v realitu. Takže to je moje odpověď. Další? Prosím. Vůbec, jakým způsobem nakládat s majetkem.
Já jsem v podstatě hospodář. Učívám, učítám, že jste nájemní bez mobilu. Ale obecní typu je vyšší 20%. A je to majetek všech. A ty pravidla totiž mají říct, jakým způsobem privatizovat. Jestli to má mít anglický model, to znamená, stanoví se tržní cena a dá se sleva maximálně 30% za každý odvedený rok. Nebo se to bude prodávat za jakých pravidel. Rozhodně není možné to, co se dělo v 90. letech, že se prodávalo děti za 20, 30, jak jsem korektní. 30% ceny. Tahle ta doba bohužel už je hluboce za námi a bojím se, že by to bylo tak na trestní oznámení. Mimo jiné, by stalo za to ten poslední prodej těch bytových jednotek, který probíhá, tak se spojit s panem Kacem, což je řekněme nejvýznamnější topkař v městě Brně, a zeptat se ho, jestli chystá žalobu na prodej obecních bytů. To je obrovský problém, skutečně. Protože z pohledu práva a finanční kontroly je to majetek, který nám je svěřen. Majetek, který máme rozmnožovat, který máme rozvíjet. Z mého pohledu věřím, že můj první místo starosta bude jeho názoru, protože vychází z jiných premis. Z mého názoru ten majetek je potřeba rozmnožovat. Dohoda je taková, že nájemné přizběrat nebude. Je to v podstatě dlouho dokonečně. Nyní chci hledat úspory. Budu se rekonstruovat během 6 let kompletní bytová jadra. Budu se opravovat tyto byty a zákon nájemník, a to je to dělovým prioritou, není v podstatě pro mě učen, ale klientem. Klientem, kterému obec musí přesně pokorně doložit, co dělá s jeho penězmi, musí mít svůj účet klientský a musí vědět, na co má a nemá nárok, a pokud na to má nárok, tak je povinností obce, aby mu vyšlo maximálně vstříc. To je můj postoj. A navíc máme zde důvěr, že do roku 2015 privatizace není možná, protože ručeno je právě obecní byty. Víc asi nelze k tomu říct. Ale nicméně, pokud máte internet, doporučuju na ČT24 reportéři, byla před třema týdny reportáž, jmenuje se to privatizace bytů na Praze 7, to když tam dáte, tak vám to vyběhne, a je to přesně o tom, že tam postavili realitního makléře a on řekl, v této lokalitě se tím prodává na to čtvereční za 40 000 Kč. Městská část to prodala Praha 7 za 9 000 Kč. Otázka zůstává, proč? Jakoby skutečně jako ta doba se pohnula a nejde jenom o tyhle lidi, ale vemte si sebáčko. Lidi, kteří si koupili družstvení byty za 2 miliony, zadlužili se na své život, skutečně principiálně je to poměrně komplikovaná vazba, kterou by měli řešit ty nová pravidla. Omlouvám se, pustil jsem se do toho ze široka, protože tady tahle problematika se mi nějakým způsobem dotýká, nebo rád bych ji řešil a těch řešení skutečně není mnoho. Tak, další dotazy. Prosím, paní. Je to velmi jednoduché. Dejte si žádost o panu Míčovi, pokud vám pan Míč nebo to technika, aby se to vyřešilo, dejte žádost pevně, já si to prověřím. A počkejte, to je první věc, prosím, neřešte podat žádost, když to nebude řešit, podejte tu žádost ke mně s tím, že jste ji podali tehdy a tehdy na správu na tím Míčem, kdy to budeme řešit. Zajímá mě ta díra. Jaká díra? Zaráží mě, že představitelé města, kolikrát jsem slyšel dopadu na radních televizí,
Já jsem ho mám nějak tohle půl peněžnost nemám, ale... A ještě bych to teda, když se pořád se zmluví o střílení odpadů a prostě nároky na prasky jsou ušvojí na odpadníkovi, na skolotarky a nikde jinde, když jsme byli přímo před barákem, byli popelnice na sklo, jo, na prasky, tak jsme to třídili, potom přijeli ukráři, vysypali to do jednoho vozu, odvezli to, pak ty taky nároky zmizly a nároky nikde na to. Velmi jednoduché, ředitel, prosím, kde vidíte, tady to třeba. Jediné, co kapitolu myslí. Třídění odpad, tohle to vyřešíme, tak se vám paní Ještíci chce vystoupit, prosím. Spravodna byla rekonstruovaná, v nedávné době, stalo to množství peněz, byly to dotace z Evropské unie, je tam veškerý prakticky možný ekologický opatření. Já nevím, pane, vy bydlíte na Horníkové, já bydlím na Kotlanu. Mám otevřený celý den, když je samozřejmě teplo, tady počasí, já žádný smrad necítím. Si vy ho cítíte, já teda ne. Každopádně jistě, když mám pravdu, tam je to všechno, ale já se musím na to soustředit, já jsem to, co říkal, pak jsem také slyšel, že to se týká především moci, ale já jsem to necítil ještě. Takže já to chci říct, že máte otevřený okno, máte díle, takže to je nějak úplně jednou líc, jenom vy se smějete. Já vám já tady vám počít ve zdraví, se to je snad na řecku. A ten snad je takový, že to hovazí, že nemůžete, když podle všechno, ale nemůžete pomoct na odečí. Když se víte, protože spekulujete větší snad, Myslím si, že jedna věc, k této odpovědi vám přidáme, tady probíhá samozřejmě v rámci odboru životního prostředí magistra města Brna, co vám na ně probíhá pravidelné měření, právě oni se ozuší, když se dělá sběr těchto částí za další. My se to musíme zajistit, respektive zajistíme to a přiložíme to jako podklad, protože z těch, nechci vzpůsobit na vaši objektu, nebo subjektivní zkušenost, ale tady z těchto sběrů vyplývá, že skutečně by židinice, paradoxní agrary jsou na tom mnohem hůř než liši, což neznamená, že u nás to pořád, ale já mám tady za ty sběry z toho životního prostředí, musím získat nějaké tam jako přílohu té debaty, ale skutečně všichni víme, v čem, nebo jaké prostředí, jaké to bylo prostředí.
Já myslím, že už se teď bavíme zcela obecně, takže prosím, pane poslanče. Zajímavá školka. Školka bude napřed od paní Nechotovou po základní školu Hladíková s tím, že bude vytvořena 96 míst, bude měla by se realizovat, protože všechno stihneme o těchto prázdninách, to znamená měsíci červenec a srpen. Nicméně v tuto chvíli paní ředitelka nemůže vydávat přihlášky, protože tyto místa reálně neexistují a počítáme s tím, že dokážete nabídnout tuto pomoc. Pokud se ptáte na to, skutečně děti, které žijí výšší z této tabulky, co vychází z matek a dalších věcí, tak mám přesně, úplně přesně čísla, kolik potřebu míst, kdyby všechny maminky umístili dítě do mateřské školky. Tak, můžou být oficiální, můžou být také to, že na Vinohradech, vy tam nevíte, jak se to přihláška z Vinohrad, z Ochoze, z Podolí a z dalších. My máme úměrně velký počet právě těchto žádostí lidí, kteří dojíždí do města Brna, nicméně ten systém, jak je nastaven, tak zvýhodňuje především vyšinské děti, takže ve finále děti, které jsou třeba Sochoze, z Podolí, z Vinohrad, ze Židenic, ze Slatiny, to je tak maximum, tak nejsou přijaty, protože mají příklad znevýhodnění. Kovářová, která má na starosti školství městské části.
tohle, ale to tam přesně napsané, kolik chybí pro počet odhady. Vidíte to tam? Takže taky potřebuji umístit svého tříletého syna, který bude učit rozhodnout.
a když se dívám na kritéria ve školka, tak je 80. z té a takhle. Takže hluboký kůru, že lednou se do té školky nějaké dostane. Na to, že máš to. Protože 300 dětí, které je přijde. Podle těch kritérií jsou vlastně vysvětlenou. Máme se na druhý stránku. Tak ještě jednou. To číslo, co je za mnou, vám říká, kolik v tuto chvíli chybí. Já neříkám, že vytvořím... No, nejsou ty čísla. Počkejte, tak kdo tam má vypadesané? Má to podepsané primátor? Já vám to klidně zajistím, to jsou čísla. Já jsem v součástí statutárního města Brna, podepšel klidně primátor, podepšel to pan Jelínek, odboru školství. Ale co tady spochybujete? Chcete ty podpisy tam mít? Já to nechám jí podepsat. Jestli jí nevěříte pro Boha, jako v čem je ten systém jiný? Nebo jak víte, jak ten systém funguje? Ale já tomu rozumím, tak já se ptám, já jsem tady starostka. Tady těhle čísla mám přímo pod nosem. Klidně vám je nechám podepsat od úřadu školství, který provozuje to, co vy nazýváte tím pravdivým. Já to nechám podepsat, že jste tím číslům věřili, ale jako víc mi dává zůstat. Kdo víc než ten, kdo ten systém provozujete, když to mi podepíše, se vám tam má podepsat? Já už tady nevím. Prostě mi to přijde, že vy jste se rozhodli, že nevěříte a nic vám nepomůže. Ale to neřešit, prosím, já skutečně potom se ještě můžu o tom pobavit, ale ty čísla jsou reálná. Já tomu jakoby, skutečně vám tam vidět nechám podepsat, ty primátora bude, ty čísla jsou reálná. Prosím vám. Já povím úplně, že to je rozpočtě, dojde ke změně
pořád bude produkovní. Takže počkejte, já vám děkuji, dáme poslední dotaz. Já se vám přiznám, že debata je velmi náročná, že skutečně těch problémů je tady trošku víc, dokonce moje slova jsou automaticky zpřítňována, dobře, já se s tím vyrovnám. Proto je to velmi náročné, prostě skutečně držet klientů pozornost. Kdybych poprosil, jestli ještě někdo chce vystoupit, jestli mě mohl přihlásit. Ne, tak já bych poprosil na poslední paní Pampá. Děkuji. Já? Dobře, beru to jako prosím.
velmi dvě poslední otázky. První pán. To jste se dohodli na sledování. Takže městská policie se generacovat nebude, to je bohužel nějaká fáma, jestli se povíme ostatní policii, která má nepovědět, tak to už je osvědomná dělaný krok. A je prosím na třetí kapitána Jaroše, čemuž já nerozumím, protože pokud má policie navstává pomáhat a chránit, tak nevím, jak nám může pomáhat, když jenom byl jen tam autem, trvá přes 20 minut, no, pokud je doprava nejhorší. Takže odpověď je v tuto chvíli, že městská policie zůstává na Hradě, která zůstává blízko. Tady bude přímo konkrétně, protože asi... Tadyhle ty jednání jsme vedli i jak s městskou jde ze státní. Vím, že vás to překvapí, protože mě to neuspokojilo. Mě nám řekli, že když je nějaký problémová, abyste musela si cítit cíli výtka. Jako ano, tak se velmi volně. Takže teprve až tady budou udělat loupežní případy, tak teprve to budou řešit. Taky jsem to nepochopil, je to špatně, ale ten tlak jako z naší strany tady je. A před v roce 2011 měla již jen dva městské strážníky, teďka má čtyři. Je to 100% nárůst a na městskou část, která má 26 000 obyvatel, je to v pozřelosti málo. S tím souhlasím, prosím tam. Přeji vám pěkný den.